Dnes, dne 13. června roku 2024, se uskutečnily 10. sportovní hry seniorů Královéhradeckého kraje. Dohromady soutěžilo 350 seniorů na různých místech a disciplínách. Líbí se nám průběh her, jo, je to tady dobře organizovaný a jinak škola je moc pěkná, opravená, rekonstruovaná, všude čisto a budeme se těšit na oběd. Takže je to dobře, že se tyto sportovní hry dělají a budu tomu fandit dál. Samozřejmě je krásné, když sem přijede tolik seniorů jako letos, 350 seniorů, to jsem dlouho neviděl, aby se účastnili takovýchto akcí, které jsou pro ty seniory potřeba. V Borohrádku se hry konají po sedmé, třikrát je pořádala obec Skřivany, ale poprvé letos je to vlastně memoriál Hany Svobodové, což byla právě zakladatelka seniorských her Královéhradeckého kraje, která právě pocházela ze Skřivan a která nám vlastně po těch třech letech předala štafetu do Borohrádku. Počasí se nám krásně vyvedlo dneska, doufám, že nebude pršet a účast je hojná. Všichni jsou spokojení, šťastní, usmívají se ze svých krásných sportovních výsledků. Šlo nám to výborně, hry se nám líbějí. A líbí se nám tady a hlavně, aby nepršelo. Poprvé a myslím si, že tady budu víckrát. I já. Mně taky se to líbilo, nejvíc jsem uspěla v prutu a těšíme se na příští rok. Já bych určitě chtěla říct, že mám radost z toho, že seniorské sportovní hry probíhají právě v Borohrádku. Letos je to jubilejní 10. ročník, i když jsme nepořádali úplně ty první. To byla otázka Skřivan, ale jsem pyšná na naše žáky, že každý rok perfektně pomáhají a myslím, že je úplně super skvělý vidět, jak starší aktivní seniori se baví s našimi žáky a naopak a jaká tu na hřišti panuje pohoda. Seniorské hry se mi velmi líbily, pomáhal jsem na kuželkách a důchodcům se docela dobře dařilo. Jedna paní shodila všechny na jeden pokus, takže bych řekl, že je to dobrý. Sportovní hry jezdím rád, no a snažím se podat nějaký dobrý výkon, aby to nebyla ostuda. Něco se povede, něco se nepovede, takže je to tak střídavě oblačno. Na těchto hrách jsem poprvé, no, velice kladně hodnotím organizátoři, přístup, jaký tady je, tady jim to prostě šlape jako hodinky, co si budeme povídat teda, jo. Jsem tady poprvé a říkám si, doufám, ne naposled, jo, takže z mé strany je to chvála a vyslovuju organizátorům a všem, kteří se na tom jaksi podílejí, plné absolutorium. Pokolikáte jste u nás na sportovních hrách seniorů? No tak já jsem tady teprve po třetí, ale je to tady krásný a prostředí je nádherný. Borohrádek vůbec asi je nádherný a hlavně lidi prostě jsou úžasní lidi, paráda. Jak se vám sportovalo? No tak sportuje se mě dobře celkem ještě, ale na těch 820 roků, co mě je, tak si myslím, že každý rok, každá desetiletka je pro mě znát. Klouby bolej, no tak to z ty vody samozřejmě, člověk když vyleze, tak samozřejmě to znáte, nebo neznáte, ale je to čím dál těžší. Bylo tady hodně dobrý jídlo, jo, bageta dobrá, řízky dobrý, pomáhali jsme na šipkách s Mírou a nevím, ze začátku tam byl trošku nátlak, ale bylo to fakt v pohodě. Já jsem z hudby, no a tady díky panovi Zdenkovi už tady hrajeme po druhé a hrozně jsme si to užili, protože na jednu stranu ty důchodci se umí bavit. A jak jste se dneska užila? No, měla jsem stolní tenis, běh, jízdu na koloběžce. Jak vidíme, dopadla jste docela dobře, máte dvě první místa a jedno třetí, pokud dobře vidíme. Ano, mám velkou radost z toho. Jo, no ale musím dodat, že sportem se zabývám jako po celý život, takže to není tak, jako že člověk přijde a něco vyhraje. Prostě musí se na tom trošičku pracovat, tak asi jako na všem. No. Jsme moc rádi, že se dnešní den vydařil z hlediska organizace, z hlediska počasí, z hlediska toho, jak jsme připravili program. A pochopitelně nadšení sportovců, seniorů, kteří se dnešního dne zúčastnili, bylo patrné na tom, že se nám ta práce povedla a budeme se těšit na nějaký další stejně krásný den, jako byl ten dnešní.
Anji sportovní hry 11. ročník. Dnešní den skončil vyhlášením vítězů. Doufáme, že se můžeme na vás těšit i v příštích ročnících. Pro Českou televizi z Borohrádku Miroslav Nikl a Jan Keller.